Invázia Ruska na Ukrajinu sa začala presne pred 2 týždňami. Ruské jednotky sa okrem iného snažia dostať do Kieva, a tak sa dnes vyberieme práve tam. So spravodajcom Českej televízie Václavom Černohorským, ktorý je na mieste, si povieme, ako to vyzerá v meste pripravujúcom sa na útok ruskej armády. Je štvrtok 10. marca, meniny má Branislav, Bruno a Bronislav a dnes by mala byť premenlivá oblačnosť s teplotami od 3 do 8, na severe a východe minus 3 až 2 stupňov. Počúvate Dobré ráno, denný podcast denníka SME, dnes s Nikolou Šulikovou Bajánovou. Teraz je ten najlepší čas zmeniť svet. Do nášho IT tímu vo Volkswagen Group Services hľadáme šikovného a kreatívneho administrátora cloud platformy Internet of Things, ktorý by nám pomohol formovať budúcnosť mobility pre ľudí na celom svete. Klikni na volkswagen.groupservices.sk a zisti viac o pozícii a benefitoch. Poďme na krátky prehľad správ. Vláda schválila prítomnosť vojakov Severoatlantickej aliancie na Slovensku. Pôsobiť ich tu bude do 2100. Takzvanú posilnenú predsunutú prítomnosť NATO na území Slovenskej republiky musí ešte odobriť parlament. Slovenskú jednotku budú tvoriť vojaci z Česka, Holandska, Poľska, Slovinska, Spojených štátov a Nemecka. Na sankčnom zozname, ktorý v reakcii na ruskú inváziu na Ukrajine zverejnilo americké ministerstvo obchodu, je aj spoločnosť Inkov Aerospace so sídlom v Bratislavskej Dúbravke. Zverejnený sankčný zoznam obsahuje 91 spoločností, ktoré podporujú ruské vojenské aktivity. Ministerstvo pôdohospodárstva chce do konca tohto týždňa podpísať deklaráciu o cenovej stabilite s obchodnými zväzmi. Tá by podľa ministra Samuela Vlčana mala obsahovať 12 základných položiek potravín, u ktorých reťazce nebudú zvyšovať svoju historicky uplatňovanú maržu. Najvyšší súd v stredu zrušil rozsudok Bratislavského krajského súdu v prípade bývalého zamestnanca banky poslaneckého asistenta Filipa Rybaniča. Vyhovel tým dovolaniu Rybaniča a vec vrátil krajskému súdu na opätovné prerokovanie a rozhodnutie. Dôvodom na zrušenie rozsudku bolo porušenie práva na obhajobu, ako aj nesprávne právne posúdenie zisteného skutku. Od 14. marca sa rušia kapacitné obmedzenia na hromadných podujatiach i obmedzenia prevádzkových hodín. Nosenie respirátorov bude naďalej povinné. V stredu o tom rozhodla pre zlepšujúcu sa epidemiologickú situáciu vláda. Viac správ nájdete na sme.sk a pripomeniem, že súhrn najdôležitejších informácií o vývoji na Ukrajine nájdete každý večer v pracovný deň vo feede tohto podcastu ako ukrajinský spravodaj. Vojna na Ukrajine sa blíži ku kritickému momentu. Na východnom, severozápadnom a západnom okraji Kieva sa sústreďujú ruské sily, ktoré sa pripravujú na útok na hlavné mesto v najbližších 24 až 96 hodinách. Takúto správu priniesli pred pár dňami viaceré hlasy z medzinárodnej scény. Hovoria to aj Ukrajinci, no a od začiatku vojny sa za cieľ číslo 1 označuje aj prezident Zelenský, ktorý metropolu nášho východného suseda neopúšťa. Spolu s ním takmer 3-miliónové mesto neopúšťajú ani mnohí Ukrajinci a Ukrajinky. Ako život v Kieve vyzerá dnes a ako vyzerá práca novinárov a novinárok, ktorí takisto riskujú svoje životy? Pýtať sa budem spravodajcu Českej televízie, ktorý na Ukrajinu vycestoval na začiatku invázie, Václava Černohorského. Václave, dobrý den, pokud se slyšíme, vidíme, vy jste před malou chvílí se museli utíkat, schovat, protože na místě jsme slyšeli stále výbuchy. Prosím, okomentuj, kde přesně jste a co se tam děje. My jsme teď zhruba o 400 metrů dále k městu, než jsme stáli při tom předchozím vstupu na mostě. Tady za mnou vidíte nápis Irpiň a vlastně pokud vidíte ty vysoké budovy bílé, šedé, nová zástavba v této rezidenční čtvrti, tak vlastně během posledních zhruba 20 minut se z těchto míst se začala ozývat řada explozí, vidíte ten kouř. Pan Černohorský, vy se nacházíte v Kyjeve. Áno, je to tak už od minulého týdne. Ako vidím na obrazovke, tak sedíte v hotelovej izbe? Sme v hotelu v centru Kieva, což je místo nejenom tento hotel, ale centrum obecne, kde je väčšina zahraničných novinářov, kteří sa v túto chvíli v Kieve nacházejí. Ako to vlastne v Kieve teraz vyzerá? Lebo my, čo vidíme napríklad cez televízne obrazovky, je, že
už takmer 2 týždne vlastne čelí aj ostreľovaniu, aj bombardovaniu. Okrem toho vidíme veľký útek ľudí z mesta. Tak ako to vyzerá? Čo ste vlastne vy tak vypozorovali? Ako to vyzerá teraz v meste? Ten první dojem, který má člověk, když se postaví kamkoliv na ulici v této za normálních okolností v podstatě 3milionové metropole o dvojnásobné rozloze Prahy, je, že je prázdná. To město je přes den vylidněné, ano, tu a tam projede auto, tu a tam někdo je na chodníku. Větší skupiny lidí se pohybují v podstatě jenom u míst, kde jsou k dostání základní věci, jako je palivo, jako jsou léky, jako jsou potraviny. Ale to město je prázdné. Co se té bezpečnostní situace týče, tak vlastně bylo v počátku té ruské invaze cílem několika raketových útoků. Pravidelně ve městě znějí protiletecké sirény. Ty boje ale samotné zatím sem nedosáhly, byť samozřejmě ta možná, nebo ten možný další pokus ruské armády město dobít je něco, co nad metropolí visí jako těžký stín. Už od začiatku je jasné, že hlavným cieľom Ruska je Kyjev a ukrajinská vláda. A niekoľko dní sa už intenzívnejšie hovorí o tom, že Kyjev chce ruská armáda zovrieť a že pripravuje veľký útok. Stupňuje sa tým pádom aj nervozita medzi ľuďmi? Ja se neodvážim doopravdy mluvit za každého. Ta situace je velmi složitá a samozřejmě před zprávami tohoto typu není úniku. Je možné, že řada lidí vlastně si musí vytvořit nějaký obranný mechanismus, aby se s touto situací psychologicky vyrovnala. To znamená, věří v to, že se takový případný pokus o dobytí Kyjeva nezdaří. Věří schopnostem svým a ukrajinské armády, potažmo mnoha dobrovolníků, kteří se chtějí do obrany Kyjeva zapojit, ale samozřejmě to pro mnoho lidí jednoduché není ve chvíli, kdy doopravdy i jejich město ty rakety zasáhly, kdy oni musí provizorně se schovávat ve sklepeních, ve stanicích metra, tak nepochybně tato otázka dopadá prostě na životy všech. Pokud jste se ptala na to, jak to město vypadá, tak ještě jedním naprosto faktorem, před kterým tady není úniku, je neustálé budování dalších a dalších opevnění kontrolních bodů, a to jak úplně základních z pár kusů pneumatik, kusů betonu a dřeva, až po velmi bytelné věci, které mají v podstatě ten možný pokus ruské armády o dobytí metropole zmařit. Takže ano, tento možný útok je něco, čím se tady určitě všichni zabývají. Samozřejmě je otázka, kdy bude proveden, jakým způsobem, jestli třeba bude se tady opakovat něco, co vidíme na jiných místech Ukrajiny, jako je Mariupol, Charkov, tedy to nevybíravé ostřelování a bombardování i civilních cílů, nebo jestli bude mít podobu nějaké pozemní invaze nebo předtím snahy o obklíčení Kyjeva a tak dále a tak dále. To v této chvíli nevíme a je velmi složité samozřejmě tu mlhu války na základě těch kusích informací ze všemožných míst prohlédnout. Vy hovoríte, že nechcete samozrejme rozprávať za všetkých, ale predsa len ste sa s niektorými ľuďmi aj rozprávali. Tak čo vám vlastne hovoria, že ako vyzerajú tieto ich dni? Ja bych to rozdelil na to podľa toho, kde sa ten konkrétny človek nachází. Ta situace třeba tady v centru, kde jsme my, je celou dobu té invaze byla o poznání klidnější než samozřejmě na místech, která ty zmiňované rakety zasáhly. Tam ta nervozita civilního obyvatelstva je ještě větší. A samozřejmě vůbec nejhorší je v místech, která ty boje skutečně zasáhly. A to se bavíme o severních, severozápadních předměstí Kyjeva, vzdálených řádově 25-30 kilometrů od centra metropole, kde vlastně v posledních dnech si lidé tím dramatickým nebezpečným útěkem zachraňují doslova holý život a podle toho vypadají jejich výpovědi, jejich stav, který je mnohem, mnohem horší než lidí, kteří vlastně zatím
čekají na to, co bude s metropolí samotnou v jejím centru, ale samozřejmě jsou tu ještě příběhy další nebo skupina dalších lidí a to jsou ti, kteří hlavní město stále opouštějí. To lze stále opustit z Kyjeva, lze stále odjet a to jeho západním jižním směrem po silnici anebo ještě vlakem na západ směrem na Lvov. To our underground, our house, and we try to live just to stay alive. We left our grandfather, our grandmother, and our flat. Keď ostaneme pri tom vlaku, darí sa priebežne ľuďom opúšťať pomocou teda železnice Kyjev? Je tá premávka, keď to takto nazvem, plynulá a bezpečná? Do této chvíle relativně bezpečná byla, samozřejmě, ale to není tak, že by člověk přišel na nástupiště jako za normálních okolností, počkal si na vlak a ten s ním odjel směr západ. Obnáší to stále mnohahodinové čekání na nějaký spoj, ve kterém pak ten daný člověk bude mít volné místo, ale stále i přes toto všechno to možné je. Poďme sa porozprávať ešte o tých ľuďoch, ktorí ostávajú. Vy ste priniesli aj príbeh pána, ktorý žije alebo žil, naozaj netuším, aký čas vlastne použiť, v Irpini. Už, dá sa povedať, zničenej časti pred Kyjevom. Čím si vysvetľujete, že teda niektorí ľudia zostávajú a aj keď vidia tú skazu okolo seba alebo trebárs prídu o svoje bývanie, tak ostanú na Ukrajine? My sme vlastne mali možnosť v Irpini být, pokud se nemýlím, v minulý pátek, ještě předtím, než toto předměstí zasáhly tvrdé boje. Vylidněnými vesnicemi míříme do města Irpiň. Téměř prázdnými ulicemi nás veze Vladislav. Jako jeden z mála v rezidenční obci na dostřel ruských sil zůstává. Zde upal snaryad ili raketa, od poliklinika, od žilý dom. A vlastně ten dojem z ulic toho města, které má podle těch oficiálních údajů zhruba 60 tisíc obyvatel, byl podobný jako v Kyjevě, tedy prázdné ulice, to opravdu jednotky lidí na ulici, ale evidentně ti lidé tam zůstávali. U místního nádraží stoupají plameny z jednoho z rodinných domků. Jeho majitel Jevgeni, špinavý od kouře a se slzami v očích, říká, že projektil budovu zasáhl zhruba před hodinou. Děti ušli za chlebem vůvřímě. Minut za 10 do toho žena vybežala z druhé komnaty přes okno. Možná nemohli opustit své domovy, nechtěli opustit své domovy, protože si třeba říkali, že nakonec to nějak zvládnou, nakonec se jim nic nestane, ale pak se ta situace samozřejmě dramaticky změnila. My jsme vlastně z samotného okraje Kyjeva mohli v těch následujících dnech pozorovat ostřelování, které zasáhlo i ty civilní budovy a vlastně lidé stále i dnes toto město opouštějí. S batohem, s taškou, jen s tím nejnutnějším míří lidé pryč. Důvod, proč musí pouze s tím, co unesou, mají přímo před sebou. Ukrajinská armáda zničila tento most přes řeku Irpiň, který ze stejnojmenného předměstí Kyjeva vede dál do metropole. Jeho trosky jsou pro pěší v tuto chvíli jedinou cestou do bezpečí. Když jsme se jich vlastně ptali, proč to nestihli nebo neudělali dříve, tak ty důvody jsou rozličné, ale často úplně banální. Třeba se schovávali někde ve sklepě a považovali tu situaci na povrchu za nebezpečnou, nebo opět nemysleli si, že to dojde až tak daleko, tedy k bombardování civilních oblastí. No a samozřejmě mnoho lidí fyzicky tu cestu nechtělo za daných podmínek riskovat. My jsme vlastně, když jsme tam byli naposledy, tak jsme viděli celou řadu starších lidí, oberlých, o chodítkách a pro ně samozřejmě je složité se k tomu zničenému mostu, který jehož záběry obletěly mnohokrát svět, přiblížit, no a pak ho ještě překonat. Ale pokud se bavíme o té situaci teď, tak z toho města stále nebo z těch předměstí stále utíkají lidé a dnes, když spolu hovoříme, tak ty poslední zprávy mluví o tom, že ta evakuace skrze ty proměnlivé nebezpečné koridory stále probíhá.
Так, ребят, вот два белых. Ну всё, я еду потихоньку домой. Та скúsenosť pre nás trebárs ľudí na Slovensku je neprenosná. My si môžeme len domýšľať a aj tak to bude mať pravdepodobne veľmi ďaleko od reality, ako a čo prežívajú vlastne teraz ľudia na Ukrajine. Ak niekto stráví dni, povedzme v pivnici, kde sa schováva pred bombardovaním, ako prežije, kde zoženie potraviny, lieky, čo vlastne robí? Když se podíváme na to vlastně, co se dělo od začátku invaze, tak ta začala před 14 dny. Ruská armáda použila na začátku dělostřelectvo, rakety i k ostřelování Kyjeva a snažila se rychle vtrhnout právě přes ten sever až do metropole. Narazila ale na velký odpor a vlastně trvalo další dobu, než ti lidé, nebo respektive než ty boje skutečně dosáhly těch míst, o kterých se teď bavíme. To znamená, že ten rytmus tam mohl být podobný jako tady. Lidé se báli ostřelování, proto trávili celé noci, zejména v nějakých úkrytech, ale přes den třeba, když ještě ruské jednotky nebyly přímo v jejich městě, tak mohli výjít ven, mohli si dojít do nějakého ještě fungujícího obchodu, doplnit třeba zásoby, které jim chyběly nebo v domech neměly, ale samozřejmě ta situace byla vážnější a vážnější, až tady se bavíme o momentu, kdy ti lidé viděli, že není zbytí a musí prostě utéct, pokud skutečně nechtějí riskovat, že přijdou o život, jako se to i v těchto předměstích v několika případech stalo. No a potom, ako sme už aj spomenuli, je zase iný prípad, keď sa aj vydajú na ten útek a pri ňom prídu o život. Ano, to jsme viděli během víkendu, kdy vlastně ta situace se dramaticky měnila ze dne na den. Jak jsem říkal, jeden den jsme ještě ulicemi Irpině projížděli, byť už tam některé domy byly zasaženy, ale nedocházelo k ničemu takovému, co jsme viděli vlastně potom během těch následujících dvou dní, kdy se nejdříve ocitlo pod palbou samotné to město, ze kterého začali utíkat lidé. No a pak, pokud se bavíme o té únikové cestě přes most, který dříve před postupující ruskou armádou zničili ukrajinské síly a tím pádem vlastně tu evakuaci jim svým způsobem zkomplikovali, tak tam ještě v sobotu vlastně lidé přecházeli, no a v neděli dopadly dělostřelecké granáty vypálené z ruských pozic přímo na toto místo ve chvíli, kdy se tam pohybovali civilisté, ve chvíli, kdy se tam pohybovali novináři a vlastně na jednom místě střepiny granátu zabili čtyřčlenou rodinu, což zachytila fotografka The New York Times, taky snímek, který obletěl svět. Celkem tedy podle místních úřadů během tohoto incidentu během těchto pár hodin na té evakuační cestě zemřelo 8 lidí. Всех. Střílí na všechny, i na děti a na ženy, na všechny. Děti, женщин всех. Podle místních úřadů při ostřelování ruskou stranou zemřelo nejméně 8 lidí. Kousek od místa, kde teď stojím, zhruba 100 metrů, střepiny granátu zabily čtyřčlenou rodinu. Spomínate, že sa tam nachádzali aj novinári a to je vlastne ďalšia časť mojich otázok. Ako vyzerá momentálne váš život? Ako pracujete a ako bezpečne sa cítite? My sa otázkou bezpečnosti, naší bezpečnosti zabývame neustále, samozrejme. A to nejenom konkrétně na základě vyhodnocování situace na těch konkrétních místech, kde se právě nacházíme, ale samozřejmě i obecně. Zabýváme se otázkou, do jakého momentu v Kyjevě zůstat, jaké jsou ústupové cesty, kdy ještě tady být, kdy už ne. To je obecná rovina, kterou řešíme stále a vlastně pak na těch konkrétních místech to samozřejmě záleží na konkrétní situaci, kde jsou civilisté, kde jsou jiní novináři, jaké jsou zprávy z tohoto místa v těch předchozích minutách, hodinách a tak dále a tak dále. To jsou věci, které samozřejmě sebou působení v těchto podmínkách přináší a pak se k tomu přidávají logistické věci, které jsou podobné tomu, co zažívají lidé, kteří teď v Kyjevě žijí, to znamená, kde sehnat palivo, kde sehnat potraviny.
Ale musím podotknout, že přestože se před obchody tvoří fronty, tak stále jsou potraviny k dostání, byť třeba s balenou vodou nebo pečivem. To je horší, ale rozhodně to není tak, že by jsme tady hladověli. Samozřejmě další věc, která se týká nejenom našeho života tady a našeho působení, ale i civilistů, jsou to nekonečné množství kontrolních bodů, kdy, jak jsem říkal, vzniká množství checkpointů opevněných, které hlídají buď policisté, nebo armáda, nebo také dobrovolníci, v podstatě, kteří se zapojili do té takzvané teritoriální obrany, dostali zbraň a teď tady kontrolují projíždějící auta. A samozřejmě s tím, jak se mění celkově ta situace bezpečnostní kolem té invaze, tak roste nervozita a člověk musí být připraven na to, že ti lidé jsou v napětí a podle toho se chovat, aby sám sebe neohrozil. Ale opět ještě vlastně se vrátím k tomu, o čem jsem mluvil na začátku, kde jsem, a sice v centru Kyjeva, kde je dosud relativně bezpečno a v centru města, ze kterého se dosud dá odjet. Aj vaši kolegovia z Voxpotu, ale teda aj novinári iných svetových médií sa už dostali do nebezpečných situácií, kedy po nich ruskí vojaci strieľali. Samozrejme, to zbožné prianie je, aby sa to naozaj nedostalo bližšie do centra, ale nikdy v podstate naozaj neviete, ako sa celá situácia vyvrbí. A tak moja otázka možno je, že čo si myslíte, ako dlho to ešte zvládnete? A možno je to aj trochu zvláštne, ale vy stále máte akoby tú možnosť odísť. Ako dlho si myslíte, že ešte ostanete? Ja sa neodvážim teď tady jakýkoliv horizont konkrétní zmiňovat, protože to by bylo něco, co v podstatě nejde, co bych určitě porušil. My, jak jsem říkal, tu situaci vyhodnocujeme v podstatě neustále. Stále se o tom bavíme nejenom mezi sebou, ale i s ostatními kolegy, s nadřízenými. A podle ní se řídíme. A to, co bych předpověděl teď v tuto chvíli za pár hodin, může být jinak. Je to samozřejmě dilema, tak naším úkolem, když jsme tady, je podávat svědectví o tom, co se v Kyjevě, potažmo jeho okolí, děje, neohrozit naši bezpečnost, neohrozit naše zdraví a životy, ale samozřejmě snažit se zachovat si nějaký zdravý úsudek a v pravou chvíli si být schopní říci, že už to za to nestojí, nebo už to je příliš nepřehledné, příliš nepředvídatelné. Jak dlouho ta situace ještě bude trvat, to samozřejmě závisí na tom, co se bude dít na bojišti, potažmo na těch dosud, nebo během těch dosud neplodných diplomatických jednání. To riziko nebude nikdy nulové, to nepochybně. Jsou situace, které jsou nebezpečnější, které jsou méně rizikové, ale stále věřím tomu, že jsme schopni na základě našich zkušeností nějakého racionálního přemýšlení to vyhodnotit správně a doufejme, že pak budeme schopni stále pracovat a pokračovat v tom, co jsme dělali dosud, tedy neohrozit naše působení tady a naše zdraví a život. V závere sa vrátim k civilistom alebo k ľuďom, ktorí sa rozhodli zostať a brániť Kyjev. Veria tomu, že svoje hlavné mesto ubránia? Samozřejmě, že tomu věří, jinak by se do toho nepouštěli. To je možná nějaká vlastně obecná věc, když jsme se bavili, nebo když jsem se nechtěl pustit do odpovědi na otázku, jak to tady lidé prožívají, tak samozřejmě ta víra v to, odhodlání postavit se nepříteli a víra v to, že ho nakonec překonají, je něco, co je spojuje. Samozřejmě je svým způsobem nabíjí i postava ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského, který stále dává najevo, že je se svým lidem právě v metropoli a nechce nějakým způsobem tím, že by někam utíkal, podlamovat morálku obránců. Uvidíme. Samozřejmě na straně Ruska stále stojí to, že je v početní převaze, že má víc kusů vojenské techniky, ale samozřejmě to, co vidíme, je, že ten zřejmě původní plán rychle Ukrajinu ovládnout, nainstalovat nějakou loutkovou vládu, nevyšel. Co se bude dít dál,
to vědí v Kremlu, tady ve vládní čtvrti v Kyjevě, v západních metropolích, a uvidíme, jaký dopad to bude mít tady na životě těch lidí, o kterých jsme teď mluvili, nejenom v Kyjevě, ale na celé Ukrajině. Tak doufejme, že naozaj čo najmenší a že tento konflikt čím skôr pominie. Ďakujem vám, že ste si našli čas. Rozprávala som sa s Václavom Černohorským, spravodajcom Českej televízie. Moc krát díky za pozvání a zdravím do Bratislavy. Keďže v týchto dňoch veľa toho nad rámec správ nestíham sledovať a maximálne sa tak nechám uniesť videami zvieratiek na Instagrame, mojim dnešným odporúčaním sú naše ďalšie podcasty, ktoré dnes vychádzajú. V Indexe rozoberám energetickú, najmä plynovú rovinu invázie. V ľudskosti sa zase Barbora Mareková rozpráva s Magdou Vašáriovou, ktorá otvorene pomenúva problémy slovenskej spoločnosti. A v Kvante ideí si vypočujete rozhovor o pamäti s neurovedcom Petrom Jedličkom. To je na dnes všetko. Počúvali ste Dobré ráno. Denný podcast z denníka SME. Moje meno je Nikola Šuliková-Bajanová. Strácate sa v množstve slovenských či zahraničných podcastov a premýšľate, ktoré skutočne stoja za váš čas? Pomôžeme vám. Pripravili sme pre vás podcastový výber denníka SME, v ktorom zverejňujeme zaujímavé slovenské podcasty a minisérie. A hovoríme aj o našich tipoch, ktoré by vám z podcastového sveta nemali uísť. Začnite odoberať feed SME Výber vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii a majte kvalitný podcast vždy po ruke.